Cítíš dlouhodobě nespokojenost a chceš to změnit. Chodíš na terapie, pracuješ na sobě, čteš, vzděláváš se, hledáš odpovědi, jak pořešit svá zranění v dětství, jak se víc přijímat, jak se víc mít ráda, nebo jak mít víc peněz, nebo lepší vztah, ale nějak to stále nefunguje. Stále se cyklíš, jsi z toho taková jako unavená a stále se to vrací. Řeknu ti jedno. Už nemusíš. Nemusíš si nic zpracovávat. Není to potřeba. Já k tomu došla za hodně let a za hodně prochozených různých terapií. Je důležité pracovat na tom, kdo jsi, na své identitě, která vede k dosažení tvých cílů a k tomu, že přesáhne tvoje zranění, limity, strachy a na sebe lásku. Musíš tak dlouho budovat tuto identitu, až se stane nezaměnitelnou, nespochybnitelnou a až budeš mít takový mindset, že tě nic neohrozí. V takovém případě tě nerozhodí nic vnějších vlivů. V podstatě sebe tak vyladíš, že se staneš naprosto odolnou, klidnou a vyrovnanou osobou.